skvělý, to jsem přesně potřeboval, aby tady dělal taneční kreace, jak v muzikálu ve střední se Zakem Efronem. Zdravím všechny, tady Flagen.cz a vítejte u nového videa. Samozřejmě máme tady nový rok a co by to byl za nový rok, nebo co by to byl vůbec za rok, kdyby nevyšla nějaká nová LEGO hra. Minulé ani ne tak moc dlouho dozadu to byl LEGO Jurský svět a tentokrát je to zase počin od Marvelu, tudíž tady uvidíte zase nějaké ty postavičky, který vymyslel geniální Stan Lee, že ano, ale už tady neuvidíte toho tygra, Spidermana, Petera Parkera, protože předtím to byly Marvel Superheroes a tentokrát to jsou jenom Avengers, takže bohužel, tato hra mi byla darována internetovým obchodem move.cz, kde zrovna probíhají i slevy, všechno bude v popisu videa, takže jim poděkujte, podívejte se tam, protože bez nich byste dneska nemohli vidět Tonyho Starka v LEGO provedení a to jste určitě vidět chtěli, že ano. To vám zlepší dnešní den, takže dámy a pánové, co k tomu říct, pryč ruce od klávesnice, protože teď se jenom usadíte na své bambusové židly a budete se dívat LEGO Marvels Avengers bez Spidermana. Hashtag Spiderman je borec, ale není v Avengerech. Nevadí. Dívejte se. Loki scepter must be here. Strucker couldn't mount his defense without it. This is Maria Hill to all Avengers. Advance to the fortress, we've confirmed Strucker is inside. No vítečky, tak jsme tady měli nějakou skvělou kinematografickou ukázku a ty už hrajeme, rychle hraní, to se mi líbí, takže zatím jim ukážeme, co umíme za Black Widow, Button 3, já si to musím ještě všechno, jakoby ošéfovat, že? Nejdůležitější je to ošéfovat si Button 3, já vůbec nevím, co mačkám, dámy a pánové, ale zatím to vypadá, že jim dávám docela kvalitní českou sodu, i když vůbec nevím, co mačkám, ale kombíčka tady jsou docela pěkný, já myslím, že tahle hra je dělaná na to, že prostě něco mačkejte, mačka, já dívejte se, já něco prostě mačkám a ono to vychází, to je neuvěřitelný, skvělý, takže tady máme nějaký, ježište, tak skvělý pocit vždycky. No víte si, přepneme si na tuto krásku Scarlett Johanssonovou, že ano. Tak tohle postavíme, skvělý, klasika LEGO, samozřejmě, že ano, a button 1, to myslím, že vím, jak se dělá. Že button 1, čau, button 1. Aha, ok, button 1, yeah, button 1. Tady nějaká krásná krasavice s krásným účesem nám říká něco, co nás nezajímá, protože to dávno víme. Hold button 1, takže to, dobře, hold button 1. To by tam mohli mít taky napsaný, že hold button 1. Docela mě udivuje, dělá tam něco, nebo tam něco nedělá? Nebo mám něco dělat já? Chce to nějakou i práci z mojí strany, víš, teď co? Já to zkusím takhle. OK. Jo! OK! Dobře, takže stačí udělat tohleto na naprosto jednoduchý výtečně. Takže tady jsme, ano, tady jsme zaktivovali asi elektřinu v této věži, aby spadly. Aby, ano, geniální nápad, 9 z 10 bych tomu tak dal, ale už ani už ochlup více, dobře, tak jdeme, moji milí Avengers, jdeme někoho pomstit, ne, button 3, zase mám mačkat nějaký button, jo, OK, takže nějaký skenování, skvělý, to už jsem viděl v Totally Spice špionky na Jetixu, když jsem byl mladý, takže, button 1, souhlasím, já mám rád, jak vás tato hra vede za ručičku, to mám rád, když mi někdo vede za ručičku. Protože jinak to vůbec nezvládám, když mi nikdo nevede za ručičku, takže tady button 1. A tady něco svítí, takže já dám zase button 1 tady. Nevím moc, co se děje, ale OK. Četl jsem zatím z recenzí, že to je, že jsou spokojení z této hry. Zkušenější LEGO hráči to dohrajou za 6 hodin.
OK, stal se ze mě Mr. Freeze, tak dobře, ještě přiletí Batman. Bohužel, DCčko tady nemáme teď, takže tady bychom se asi potřebovali zaháknout, je to tak? Ano, je to tak, takže tady jsme udělali menší asi výpomoc pro madam. Madam, skákejte, výtečně, já bych chtěl radši madam Pavučinu, to je ta ze Spidermana, výtečná, výtečná je madam Pavučina, ten se tam sekl, viděli jste ho, tam trošku vlevo, trošku zalagovaný, nemám on kvalitní internet od UPC, asi Česká republika internet. Česká republika patří mezi země s dobrým internetem, možná si někdo stěžujete na svůj internet, ale patří to mezi země s dobrým internetem, takže tady nějaký Turetův syndrom, využíváme Turet, že ano, nějaký machine gun Turet, skvělý, střelíme to ještě tady do toho vozidla, ať to vyboukne, skvěle jako v Mafii, jedna GTA San Andreas, střelíte do nádrže, čau. Zpomalený kinematografický záběr, toto režíroval Michael Bay, samozřejmě 25 snímků za vteřinu, jinak by to nešlo. A pokračujeme dále v této Lego pecce, takže čau, button 3, já jsem dal button 1, ale i tak to fungovalo. Je, o, zneviditelnění samozřejmě nesmí chybět. Černé vdově, button 4, přepneme opět. Hawkeye. Dobře, ne, tady k tomu půjdeme a zmačkneme button 3, výtečná práce. Avengers, ano, to jsme my. Takže, button 3. Ty tam stojíš krásně. Victoria's Secret model, že ještě ty brýle vypadáš jak Adam Sanders, který se zrovna zamiloval do ananasa, vole. Takže, kooperační akce, dámy a pánové, kooperace až pro jeden pár. Je úplně jedno jaký, prostě zavolejte kamaráda, přítele. Kooperace dobrá. Samozřejmě přiletěl Hulk, který vyletěl, zastavil se za Ježíšem, dal si s ním high five zatím ve vzduchu a řekl čau, pak se stavím na tvoji krev, jelikož mám rád víno, takže pohoda. Pohodička zatím, dámy a pánové. Zatím to vypadá na pohodový večer. A tady už ho máme, Iron Man MK43, co to je MK43? MK43, Mecha 43, meníčko, Big Mac, menis, nevím. How about that, skvělý button 3, takže zkoušíme si. O, tady mělo být i to velké provedení Ironmana z Age of Ultron, byl jsem na Age of Ultron. V IMAXu jsem na tom byl, jo, v pražském IMAXu, já jsem kvůli toho jel do Prahy, abych se na to podíval v IMAXu. I když nejsem velký marvelovský fanoušek, protože si myslím, že ty jejich filmy nevyužívají plných potenciálů, protože existuje tolik skvělých anti prostě hrdinů a hrdinů, jako ve Spider-Manovi, tam je tolik skvělých záporáků, který ještě nebyl sfilmovaný. Byl vůbec nějaký film, kde byl Kingpin ve Spider-Manovi? Já si totiž myslím, že ne. Nebo ta právě ta Madame Pavučina a ty časoprostory, jak se tam měnili. Nechápu, proč už nenatočí pořádný film, to je pořád dokola. Jenom ten Doktor Lizard a Hobgoblin, tohle je práce pro Hulkového zeleného muže, ale já to tady musím asi deaktivovat, první tu elektřinu, aby prošel, že? Aby prošel, takže to musíme nějak zdeaktivovat, nebo to nemusíme nějak zdeaktivovat a on to přeskočí. No tak skok daleký nepatří mezi jeho silné stránky, ale button 3, ne, já to tady musím nějak, a tady to vypadá, že když zdeaktivujeme tohleto, ano, ano, to je on, to je přesně ončo. Takže to ještě trošku zničíme nebo něco, tady už to je, jo, pořád to proudí, musíme to prostě zničit tady. Musíme to tady zdeaktivovat, co tady? Tady to vypadá taky na zajímavou domácí party, čau. Nějaká práce pro mě tady, já tady všechno zatím zničím. Možná tady z toho něco vybuduju, vybuduje se tady z toho něco, ne. OK, tak jsem asi tady zase zbytečný. Zase jsem tady zbytečný, jako pro některé je zbytečná matika, tak jsem úplně stejně zbytečný. Musím teda, characters, like Iron Man, can destroy gold, Lego, a už tomu rozumím, děkuji slečno s hezkým účesem, že jsi mi to vysvětlila, no tak číst se někdy vyplatí, čtěte, vyplatí se to někdy jenom. Takže zlatý objekty může zničit, mi bylo řečeno, OK, takže jo, já zničím asi tady tohle, běž trošku níž, ne, tady tohle znič, ne, tohle už je potřeba zničit. Zkusíme to takhle, že by to vyšlo. Ou, se to taví! Tavený železo v přímém přenosu jenom na kanále FlagonCZ, dámy a pánové, výtečně, takže skvělý. Tady už padají ty trubičky, hořičské trubičky, takové ty krem role, že? No tak tu už přeskočíš, ne? Co tě zranilo?
zranila nějaký bypass, že by nějaký infarktek menšího zranil, tak to by jsme zničili a tady už button 3 krásně, tady už button 3 provedeme klikací akci, musíte to mačkat hlavně, super. Takže dávejte si bacha, protože mám tady nějaký podvozek od, vypadalo to jak podvozek od auta nějaký, no mám tady podvazek. Mám tady ženský podvazek, skvělý, Iron Man se jenom dívá, jak tady odvádím všechnu práci, typický milionář, takový, já si myslím, že za maskou je pan Babiš, že to není v tomhle díle Tony Stark, to bude pan Babiš, to bude pan Babiš, takže tady musíme zničit akorát tyhle ty naše přátelé, tyhle ty internetové přátelé musíme zničit, že ano, tak kopneme, já bych chtěl nějaký super kop na něj využít. Button 3, mě to pořád dragí button 3, ale já používám button 1 a mám úplně stejný výsledek. Ha, smůlička, takže zkusíme zase tu stejnou věc na tohle, skvělý. Vypadá to, že už je tady nějaká fyzikální operace, že už se tady, ano, už se tady děje nějaká fyzikální operace. To jsme se učili vzoreček, že když zapálí železo, tak bude z tebe šťastný muž. Skvělý, popojdeme dále. Popojdeme dále, protože žijeme právě tu a právě teraz, že ano? Takže popojdeme dále. Tady zkusím ještě udělat následující věc, úplně tu stejnou věc jako předtím. Ne, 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 tady to nefunguje. A, že by nějaká rada? Dobrý den, potřebuju poradit. Tady tohle už asi nezničíme, nebo tak, že? Ne, ne, ne. Takže něco tady určitě. Dobře, takže ještě tohle kolo asi bylo potřeba nám zapálit, skvělý, to mi mohlo napadnout, že? To mě mohlo napadnout, je to hotovo, takhle to celé, jo, krásně, to obtáhneme a můžeme projít, děkuju, skvělý, takže teď jsme jako, ten, jak se jmenuje, sakra, znáte ho určitě všichni, všichni ho znáte z útěku z vězení, jak se jmenoval, Michael Schofield, Michael Schofield, unikli jsme z vězení, o, skvělý. Takže tady už je Scooter, Scooterman z té písničky, znáte to z mého intra, Scooter předchozího, že? Takže kapitán americký si občas i zajede na skútru, skvělý. Takže máme tady mého idola, protože má hezčí vlasy než já, což je co říct. Jeho jméno je Thor, pochází z velmi bohaté rodiny, pochází z té větší, sociální skupiny. A kapitán americký, milovník Donalda Trumpa a všech amerických žen. Skvělý, taky superový muž, velmi ho oceňuji, dámy a pánové, dívejte se, tady máte fotku jak na Facebooku, znáte, like, neznáte, like, ohodnotit 1 až 5 jak ve škole, ano to on velmi rád dělá, to je takový narcistický hovado, taky ten kapitán americký, takže skvělý, proč mi to pořád dragí ten button 3, ono to asi chce, aha, ono to chce ukázat tohle skvělé kombíčko, které jsem právě použil, které je trošku zdlouhavé. No oni to prostě naprogramovali, že, aby to vypadalo cool. Není to úplně potřeba, ale ono vám to radí, jak to uděláte, protože přeci jenom to programovali, tak chtěli, aby to vypadalo skvěle, aby to... abyste si to vyzkoušeli, abyste viděli, jaký mají šikovný programátory, že dívejte se, co zvládli naprogramovat, naanimovat a všechno, takže... kým chtěli zafrajeřit trošku, tak vám to pořád radí, jak zmáčknete button 3 a přitom buttonem 1 je zabijete mnohem rychleji i bez té okrasy, sorry, vždycky stejně, když máte nějaký speciální dokončováky, které mají nějakou speciální animaci, tak si to, tak se na to podíváte dvakrát, třikrát, řeknete wow, to je cool, tak jakoby zvedlo mi to náladu na tu vteřinu, ale už jakoby mě to nebaví, akorát tím ztrácím čas, že, no dívejte se, naprostá ztráta času, ještě větší než se dívat na moje videa. Na co se dívá na moje videa, když si můžete otevřít knihu matematiky a naučit se nějakou tu pravděpodobnost, permutace, kombinace, že variace, radši se naučte tohle a nemusíte se vůbec trápit. Tak, zničili jsme všechny a všechno. Jak se dostaneme na druhou stranu? To je otázka za všechny metinovské youngy. Nevím, jestli třeba můžu udělat tohleto, jestli to k něčemu pomůže. Nepomůže, takže tady tenhle ten oheň, zkusíme, co on má za speciální schopnosti, nepostavíš z tohohle třeba nějaký plavidlo nebo tak, asi ne, že, asi ne, dobře, on, já jsem zapomněl, že on vlastně pochází z té skvělé sociální vrstvy, která mu poskytla létající boty, takže výtečná práce, děkuji ti, Thor americký, tady něco staví, o ne, tady by byla, o, dobře,
Žena s krásným účesem, jenom něco, jo, jenom postavy, které vybuchují, tak něco vybuchujícího mají, tak tohle můžou zničit, takže opět vám to nabádá, abyste si to nezahráli, jenom abyste si to zahráli třikrát tuhle hru. Tady asi nic, my musíme pomoct kapitánovi americkému, hlavně aby to prošel, aby to prošel. Oheň mě nezastaví, že ne, takže něco musíme zničit, no. Nažav kladivo kotě, tady začíná show, výtečně. Tady ještě bychom našli schovku Usama Bin Ládina, podle mě ještě žije, a tady se schovává, no výtečně, skladání dvou amerických bratrů, no skvělý, skvělý, vítejte. Takže něco s tím ohněm, to může kapitán americký pomocí button 3, co mi tady radíte, zmáčkni button 3, aby se dostal se do shield modu a potom, jasné, rozumím ti kotě s krásným účesem, takže, wow, tak potomhle jsem dostal chuť na lososa, tyjo, nevím proč, ale dostal jsem chuť na dobrýho praženýho lososa, skvělý, takže uhasíme tyhle ty ohně ještě, skvělý, kapitán americký, pokud chcete být americký hrdina, tak musíte trošku být i hasič. Tady, že bychom si konečně vyrobili to plavidlo, už ne, nějaký, jo, ruská revoluce začíná, postavíme si tady tank, nějaký provizorní, s poznámečkou 7633. 3 plus 3 je 6, že? Náhoda? No já si myslím, že jo, že to bude náhoda. Button 4, já řídím, skvělý, cigan, tak, dobrý, jo, tak... Moje první řízení nedopadlo zrovna skvěle, trošku jsme narazili hned po první minutě, ale nevadí. Ale to vůbec nevadí, čo bolí, to prebolí, takže. Proč střílí do toho? Vždyť to nejde, ne? Tak, tady povedeme, už máme 110 LEGO dolarů, tak za to už bude sex on the beach. Ale ne, ale myslím jenom ten nápoj. Ne, že bychom si zaplatili ženy na pláži. Takže, tady neprojdeme, musíme tedy projít, to je jak boj u Stalingradu, taky musíme tady těmi zákopy chodit. Skvělý, to jsme uhasili. Button 3, ještě uhasíme tohle, to je jak San Andreas, že jak ta Denisa volala o pomoc té misi a Carl Johnson vzal hasičák a řekl, já tě jen zachráním, že tu černošku, a potom ji zachránil a chodil pak k ní na teplý kafe. Tohle bychom mohli postavit z toho něco, to vypadá jak trubka na klistýr zrovna tady tohleto. Tore, co uděláš se svým magickým kladivem? Tohle zrovna je propojené, ten klistýr jde do tohohle, musíme přemýšlet logicky, že? Kapitán americký s kým musí něco udělat, přečteme si návod. Drže číslo 1, dobře, takže budeme držet jedničku, tady je zase nějaká kinematografická ukázka v 16:9 widescreen a... Si se sami nic neudělal, ale... Mám se vzdát pro hydru, já za žádnou hydrou nechci, kurňa. Tak, tady tyhle ty button 3 mám smáčnout, zase to chce, zase ti animátoři chtějí, abych viděl tuhle tu skvělou ukázku, která trvá minutu a nějaký drobný. Ne, díky, dneska ne. Tohle nezničím asi jen tak, že? Button 3 zase mám smáčknout, a tentokrát button 3 se asi hodil. Já zase, tady se musíme propojit jak strážci vesmíru. Morfujeme. Co jsem to udělal? Button 3. A já taky musím button 3, ne? Button 3, aby něco, tak se rozhodněte už, co po mně chcete, ale... Ten button... Dobře, button 3. Button 3 mám zmáčklý a teď mám přejít na něho, abych udělal co? Co musím udělat? Button 3 taky? Tak počkej. Tak já... Button 3, jo? Button 3. A teď button 3. Spojená síla a ve dvou to jde vždycky lépe. Ve dvou to jde vždycky lépe. Teda pokud nemáte nějaký dobrý oběd, tak to je jenom v jednom se to lépe táhne. Ten druhý vždycky si s dovolením vezme jednu hranolku, což se rovná celý kýbl hranolek. Well, we This quadrant is unsafe. Please back away. We are here to help. Please back away. We are here to help. Who gave the order to attack?
Herr Strucker, it's the Avengers! They have to be after the Scepter. We will not yield! The Americans sent their circus freaks to test us. We will send them back in bags. No surrender! I'm going to surrender. If we give the Avengers the weapons, they may not look too far into what we've been... The twins? They're not ready to take our... No, no. I mean, the twins. You didn't see that coming? Clint! You noticed? He's a blur. Clint's hit pretty bad, guys. We're gonna need evac. I can get Barton to the jet. The sooner we're gone, the better. You and Stark secure the Scepter. Copy that. I'm closing in. Drawbridge is down, people. Stark, do you copy? We're detecting a large number of airborne threats above the fortress. We'll need to get rid of them so Captain Rogers can find his way inside. Výtečně, takže děkuji moc za ukázku, aspoň jsem si trošku zas pročistil hlasivky a pokračujeme dále, dámy a pánové, podíváme se jenom, aby jsme udělali těm animátorům radost. Tady ještě to vypadá na válku, to je válka, dámy a pánové, tam byl už i Quicksilver. Tam už byl i Quicksilver, který se mi v tom filmu vůbec nelíbil, byl takový nesympatický, že ano. On byl ještě v jednom nedávném filmu, to bylo v nových X-menech byl taky Quicksilver, tam ho hrál ten, co hraje v každé sérii American Horror Story, tam to bylo o něco lepší, ale tady tenhle ten Quicksilver v Age of Ultron, ten mi přišel nějaký nesympatický, celkově Age of Ultron se moc nemusel. Takže tady ještě bude válka, válka se nemění, každá válka má svého Hitlera, v tomto případě je to Baron. A co já musím udělat, já s dovolením si tady půjdu po jednom patře, kapitán americký. Ještě se nevzám, ono to pořád po mně chce ten Button 3 prostě. Jste už trošku otravní, už jsem viděl všechny vaše skvělé animace, dobrá práce. Velmi, velmi dobře odvedená práce, a teď už prosím mi to neukazujte, ať dávám Button 3. Tady mi to píše nějakých 8 životů, asi, ježišmarja, tak to je docela příjemná. To je docela příjemné oživení hratelnosti. To vypadá jak takový ty oldschoolový hry z 90. že, jak jste jenom lítali a jenom jste sbírali ty power upy na té logi a střílali všechno, co je před vámi. Už tam má jenom dva životy, zkusím, mám zničit tohle, co mám ještě zničit, ještě jeden život, tak to asi, tak tady budu ničit prostě nějaký věci a asi to určitě ten život za chvilku opadne, že jo, ještě se, jo, dobrý, už se stalo, nevím, co jsem měl udělat, ale stalo se, čo bylo, to bylo. Dobře, Predator Missile, asi dali 5 kill streak, měli dost killů v Call of Duty, aby dali Predator, Button 4, takže si to přepneme, ne, nedám Button 3. Tady teď musím zneškolnit nějaký 3 turetový syndromy, takže 3 turety nějaký, jo, 3 turety, tak se podíváme, kde je máme. Tady to vypadá na zajímavý večer, Button 3 tady zmáčkneme, skvělý, safe and continue, jo, to je přesně ono, safe and continue. Tady se podíváme, co nám radí, jenom charakteři, je, když zase ne, po druhé už to hrát nebudu, to vážně ne. Tak, zničili mě, dobrá práce, ale samozřejmě nezmáčknu znovu ten, já to zmáčknu, abych jim udělal radost. Skvělý, výhybka, uhybka, Bartošová na kolejích, nezachráním ji, protože jsem kapitán americký, ne kapitán český. V Česku ještě nemáme žádného kapitána, možná tak kapitán české reprezentace, to je všechno. Tady něco postavíme, tady budu muset asi sestavit ty turety, nebo... Ježiš, ty jsi otravný chalan. Ty nejsi šaman, ty jsi otravný chalan. Ten si zpívá už Majka Spirita ve sluchátkách, že, ale bohužel, dneska nebude, dneska z tebe nebude šaman. Dneska z tebe bude možná tak priest. Superový. Takže, cože ještě musíme udělat, tady to jsme postavili, ještě někde to musíme postavit, nebo tak, tady lítají Ačka jako Avengers. No, skvělý, takže zničíme ještě tady tohle, z toho možná postavíme další turetu. Ne, tady jsou akorát nějaký poklady. Kapitán americký, hey, that's enough. Dobře, hey, that's enough. A tady ještě tohle zničím. Myslíte, že jsem to měl zničit, nevím. Uvidíme. Já vám to střihnu.
Skvělý, to jsem přesně potřeboval, aby tady dělal taneční kreace, jak v muzikálu ve střední se Zakem Efronem. Ne, on se z toho nedostane prostě. Ne, ne, nedostane se z toho, můžu tady dělat co chci. Ne, on se z toho nedostane. Bohužel, taneční mánie je taneční mánie, co děláte, když to na vás přijde, že... Většinou to přijde po pár pivech. Kapitán americký nepotřebuje ani pár piv, ne? Paní, ne, to je taneční muž, vždycky to byl taneční typ. Takže, teď nevím, co mám dělat. Jsem ztracen. Jsem ztracen. Teď nemám jak zničit ani, ne, já prostě nemůžu ani namířit, ne, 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 to prostě nejde, no, nevím, co mám teď dělat, no. Ne, taneční krátce jsou taneční krátce. Zabugoval jsem to. Rádo se stalo, ne, nemůžu nic mačkat, ne, ne. Ježíš Mariano. Dámy a pánové, já se moc omlouvám, že to tady už musím kýpat, ale mně se to nechce restartovat a tady tíhleti tři ti jsou jak Stormtrooperové ze Star Warsky se taky nikdy netrefí. Dívej se, on je tam, na tom kopci, tančí tam, je bezmocný. Tak jo, střelíme ho, teď je, teď bude lehký cíl. Sakra, se netrefí, nemůžu trefit. Sakra, nech to na mě, já taky ne, počkej. A amatéři, nech to na mě, já taky ne, ty vole, co se to děje? Dámy a pánové, tohle by pro tohle video bylo všechno ze Star Wars, Star Wars! Lego Marvel's Avengers, pokud se vám toto video líbilo, se nechte like, se nechte komenta a uvidím se s vámi u dalšího videa. Nezapomeňte navštívit Move.cz, kde si tuto hru můžete popřípadně koupit, nebo jiné hry, protože jsou tam levné, jsou tam slevy. Že ano, takže paráda, pokud byste se chtěli podívat i na příští díl se mnou, tak stačí napsat nějaký krásný zprávy. Pokud jste žena, tak vaše zpráva má větší váhu samozřejmě. A to je strašný tohleto. Kapitáne americký, ty polekíš asi do Severní Koreji. Čau.